Star tady Staroda, vítám u dalšího videa. Dneska si budu sypat trochu popel na hlavu, nebo už jsem si nasypal, ale jenom maličko, protože to je vlastně úplně o něčem jiném. Tak jdem na to. Druhá verze videa, teď jsem asi 4 hodiny natáčel a pak jsem to tipnul. Protože vlastně já chci asi říct něco jiného. Název videa asi zůstane stejný. Proč teda sypání na hlavu popelu nebo něco? Já jsem to psal i na Facebooku, že prostě to minulý video, co jsem vydal na ty dva tátové gejové, že mají děti, tak prostě se mě nepovedlo. Jo. A jakoby objektivně tam vidím nějaký chyby, ne? Ty, co mě třeba byly vyčtený úplně Saxou nebo někým. Ale prostě jsem tomu pojal takový zvláštní přístup, který hned vysvětlím proč. A prostě to celý tak jakoby selhalo a jsem zvažoval, že to video i smažu nebo skryju nebo tak. No, ne, že bych se zas za něj nějak jako styděl nebo něco, ale prostě tím, že může dlouhodobě, když tam zůstane, tak bude generovat třeba nějakou jakoby views a bude vytvářet nějaký špatný dojem, ale zatím jsem to neudělal, jestli to neudělám, nevím. Ale šlo o to. Proto ten storytelling asi v názvu videa, že vlastně já ten den totiž, nebo ty dva dny předtím, jsem měl v práci školení, který jsem si zapsal v rámci osobního rozvoje, na téma storytelling a pokročilé prezentační dovednosti. Což je vlastně, jedno z toho bylo jakoby ten storytelling, využívání příběhu k tomu, aby člověk dělal poutavější prezentace, který víc vtáhnou toho posluchače a to téma zapouzdří do nějakého prostě příběhu, který dává smysl a tak. Což mě hodně zaujalo, protože já dost často prezentuju a prezentoval jsem, takže ani jsem neměl potřebu se učit nějaký základní techniky prezentování nebo tak, že o tom všem mám tak jako povědomí. A tohle mě zaujalo, protože bych se tam mohl naučit nějaký vlastně pokročilejší jednotlivý metody, jak prezentovat, ale jak třeba i líp točit videa na YouTube. Jo? Že jsem si říkal, že by mě to mohlo posloužit v těchto obou situacích. Což se částečně podařilo, ale jakoby z větší části to vlastně nefunguje. Proč to nefunguje? Jo? Ten storytelling totiž je založený teda na tom, že právě nějaký příběh o nějaký struktuře, kde nejdřív se vykreslí nějaký nepřítel, pak vlastně nastíníte řešení, vyřešení toho příběhu ke šťastným konci. Jo? Je tam nějaká struktura, prostě klasická, dramatická, kdy nejdřív je seznámení s příběhem a s postavama, a pak dojde k nějakému prvnímu vyvrcholení, pak je nějaká krize a pak to má ještě to hlavní velký finále. No a takovýhle příběh se může buď dát jako na začátek té prezentace pro úvod, anebo se dá prolnout vlastně celou tu prezentací. Jo, ale zásadní, jsou tam dva zásadní prvky, které úplně blokují to využití vlastně na YouTube. Takže nevím, jak moc to budu využívat. Jo. První věc je, že to strašně závisí na tom publiku, který vás poslouchá. Což v případě prezentace někde ve firmě je strašně jednoduchá věc, protože máte nějaký sevřený téma a publikum, který znáte tam ty lidi, já jsou to třeba lidi z marketingu, tak to je taková jasná cílová skupina. Jo, ale na YouTube to publikum neznáte. Máte nějaký stálý fanoušky, který ale stejně neznáte dost dobře, jo, nevíte vlastně všechny jejich názory nebo jaký jsou osobnostně, ale pak máte spoustu nových lidí, zvlášť, že se snažíte růst, takže každý nový video generuje vlastně nový publikum, jo, nebo každý téma generuje jiný publikum. A vy vlastně nevíte, na koho cílíte, jak ty lidi oslovit, anebo jsou to různý lidi, že jo. Takže se to nedá vůbec takhle jakoby zacílit. To je jeden důvod, proč to nefunguje. A druhý důvod je ten, že vlastně to vyžaduje dost jakoby důkladnou, nebo ani ne důkladnou, ale přípravu to prostě vyžaduje. Když chcete postavit ten příběh, ať už krátký na úvod, nebo to prolnout celou tu prezentací, tak je dobrý si to připravit, stejně jako když dáte prezentaci nějakou, tak si ji připravíte, i si ji třeba řeknete dopředu, nebo ji říkáte víckrát, tak si ji postupně doupravujete a máte možnost tu přípravu udělat. Ale to u těch videí tak jde, ale ne třeba v mém případě, já to tak prostě nedělám. Já si dělám přípravu maximálně nějaké poznámky a točím to na první dobrou a po druhé se mi to točit kolikrát nechce. Takže z tohohle hlediska to prostě nefunguje. Ale jsou tam pak jednotlivé věci, takové jakoby různé metody, což byl ten i můj cíl, se naučit nějaký jednotlivý akce, co můžu dělat, který právě se využívá do. Dobrý příklad třeba je zjednodušování, jak zjednodušovat věci, zase to vyžaduje nějakou přípravu. Jo. Jak používat prostě osvědčené termíny, jak užívat metafory, jak být přesvědčivý, jak eskalovat prostě nějaké jednotlivé sekvence, nějakých jakoby tvrzení. Jo.
jak používat čísla, jak oblíkat čísla. Neříct 1 giga, ale říct 1000 písniček. A je tam spousta těch věcí. A jedna z těch technik taky je právě to vyprávění příběhu, že se tam vykreslí nějaký nepřítel, nějaký pain, nějaká bolest. Jo, že když třeba prezentujete nějaký obchodní výsledky, nebo prostě nový produkt, který chcete představit, tak vykreslíte nejdřív nepřítele, prostě konkurenci vaší, která prostě ten produkt už má a ty lidi to táhne, oni to používají a tak. Můžete popsat úplně katastrofický scénář. A to se dělá na začátku právě, ne? Abyste pak mohli celou tu prezentaci postavit o tom, jak vy vlastně toho nepřítele porazíte. Takže se tam dělá tenhle ten pain. A proč o tom mluvím? Protože tohle bylo něco, co já jsem vlastně udělal v tom minulém videu, kde jsem úplně z začátku tam mluvil o tom, že jsou teda ty teplouši, co mají ty děti a že tady chodí mezi náma a tak. A já jsem měl právě v hlavě tu myšlenku, že to jako vykreslím takhle jako nějak negativně, abych to pak mohl nějak pozitivně vytáhnout nahoru, že jo. Takže já jsem to neměl vůbec nějak připravený. Takže jsem řekl tohle to nějaký takhle jako negativní. A pak jsem jen mluvil dál o tom tématu a už jsem s tím vůbec nějak nepracoval. A vlastně co jediné, co z toho videa zbylo a co nastavilo úplně to vnímání hodně lidí, což mě mrzí. Že to vlastně myslím nějak celý negativně, jo? Protože celý to intro, kde jsem hned řekl, že teplouši, jo? Protože to používám teplý, no, spíš říkám. Jo, ale nemyslím to nějak negativně. A pak řeknu tohle to a to úplně je prostě negativní začátek a nic pozitivního tam není. Jo? A to je to, co podle mě jakoby dost zkazilo, prostě jsem si to vůbec nepřipravil a vlastně to se v těch videích ani používat nedá. Další věc, co tam bylo špatně, že jsem tam neměl jasný jakoby nějaký závěry, argumenty a tak, prostě to nebylo připravený, já už jsem teď zvyklý v poslední době a možná to znát z těch videí, si to nějakým způsobem připravit, aspoň v bodech a k čemu chci dospět a tak. A to tam předtím nebylo. Prostě to bylo úplně od podlahy a tak. A to, že jsem tam řekl fakticky nějaký špatně věci a tak, to zase tak špatně neberu, to se dá tak nějak jakoby obhájit. To stejně ty některý lidi nenaštvalo, to spíš je naštvalo něco jak jinýho. Takže nevím, no, jestli tam to video a tam asi nechám, no. Asi už to je v pohodě, už se to tak jakoby nějak uklidnilo. A tak, no. Třeba se někdo podívá do popisku videa, kde jsou odkazy na nějaký ty moje další videa, jakoby k tématu gayů a tak. A zjistí ten můj celkový názor a tak. Takže jo, dává to video nějaký smysl. A jak jsem ho teď točil podrý úplně jinak, tak už vlastně, až jsem to střihal, tak vlastně nevím, co jsem pořádně říkal. Tady mám nějaký závěr a to vůbec úplně nesedí. Takže závěr si musím nějak vymyslet teďka na místě, no. Co se týče toho storytellingu, nebo nějakého jakoby prezentování, tak tohle jsou strašně super věci. Jo, jak správně prezentovat, vyprávět a tak, ale vyžaduje to prostě tu přípravu, kterou já prostě tak jakoby nedělám, nebo dělám odsaď pocať jenom, jo. Já prostě se tím nechci stresovat, mám nějaký styl, který mě baví a tím chci jít, protože prostě jinak bych to nedělal, jo. Já to chci dělat tak, aby mě to bavilo, prostě abych se tím netrápil a klidně pak nebudu točit chvíli, pak zatkudu a tak. A druhá věc je znalost toho publika, což prostě na tom YouTube jako mi nutně nejde. Jo. Dá se odhadnout, že když teda, to jsem taky mohl odhadnout toho videa, že když natočím nějaký téma s nějakýma klíčovýma slovama, že to přitáhne prostě nějaký lidi. A typicky, když to je nějaký jakoby kontroverzní téma, tak to přitáhne obě dvě skupiny a já nutně budu, když bych byl jakoby neutrální na obě strany, tak to nechci být. Protože to prostě je nuda vlastně. Typicky ten názor, když už je nějaký názor, tak je víc jednostranný. Dá se relativizovat. Ale ten názor tam je a já jakoby mám tendenci k tomu ty názor mít. A to jsem tam tak nějak jakoby se snažil říct, ale neřekl jsem to, jo, bylo to úplně rozplyslý. Takže tak. Nějaký drobek. Tak jo, tak to je všechno. Tomu, no, jo. Takže je to trošku nějaký reflexe toho minulého videa. Nakonec to bude i docela krátký, to je v pohodě. Jak vidíte, tak už je tady svítím světlem, protože prostě už začíná být tma. Intro jsem měl ještě za světla. Ale teď už se prostě začíná smívat, takže to zase budou tyhle ty noční osvětlený videa, když budu točit za jízdy. Tak jo, takže pokud se vám tady tohle moje povídání líbilo, hoďte like. Můžete mi napsat komentář k tématu. A uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem.
jednou už mám dlouhodobě slíbený někomu, tak snad se mi podaří se k němu dostat. Už mám nápad, jak to udělat. A takových témat já mám v hlavě, to jsem psal na tom Facebooku, ale nějak nevím, jak to dostat do těch videí, no, tak uvidíme. Takže jo, takže kdo ví kdy a kdo ví o čem. Čau. Zelená, výborně. Jeď.